Takže krásné dobré ráno, přátelé, vám přeju. Nacházíme se v Radoníně. Máme dneska linku 260. Radonín, Třebíč autobusové nádraží, okřížky, Třebíč autobusové nádraží. Takže stojíme tady v Radoníně, tamhle máme služební auto. Tím jsme přijeli z Třebíče, protože jak víte, tak ještě nemám auto. Takže tady takhle odpočíváme. No, držte, ještě uděláme jedno rychlé foto. Tak, tady máme výchozí zastávku. Takže vidíte, že nás čeká teď spoj tady ve 4.40 z Radonína do Třebíče, pak jedeme z Třebíče do Radonína, pak jedeme z Radonína do Okříšek, z Okříšek do Petrovic, z Petrovic do Okříšek, z Okříšek do Třebíče, pak tam budeme mít pauzu, pak pojedeme v 11 hodin, z Třebíče do Okříšek, pak pojedeme linku 230 a to tuším jedeme potom ještě tuším tady 13.20 okřížky Třebíč, pak jedu tady v 15 hodin Třebíč Radonín Třebíč a Třebíč, Radonín a končím. A vidíte, ten jízdní řád je hodně rozmanitý. To znamená, teď jedeme Radonín, Přibyslavice Království, Přibyslavice Hájenka, Přibyslavice, Okříšky Pila, Okříšky železniční stanice, Okříšky. Jo, pak jedeme Okříšky zase zpátky, železniční stanice přes Novou Ves Vrchem. Tady vlastně tahleta linka má dvě trasy, takže my teď pojedeme vlastně z téhleté zastávky, jo, což je Radonín, tak pojedeme tam tím směrem teď po ránu a pak myslím, že to má dva spoje, které přijíždějí tady odsud. Jo, to jsou takové dvě trasy, takže všechno uvidíte, páč to pro vás natáčím. Ono je teda docela chladno, tam se tady můžeme podívat. Střediště, Jalovec, Číchov, U Svaté Trojice, Brtnice, Buz, Dolní Smečna. Tak ani nikam nechceme. Potok je asi vyschlej. Jo. Potok je vyschlej, no. Takže vidíte, ptáčci tady zpívají. Je tu tichoučko, klídeček. Samozřejmě kamerka běží. Jo, koukejte, je tady holka. Je tady holka. Takže byste měli teoreticky vidět i trasu. Tak, půjdeme do autobusu. Je to teda Enduro, půjdeme do tepla, protože je docela zima. Tak, já jsem tu brzo. Máme nějaký 4.24, jasně, nemáme vzduch. 4.24, tak. Já si myslím, že ještě kouknem, jak jsme na tom s teplotkou. Jasně není vzduch, to je jasný. No, foukáme, ještě to není o tom. Ale ještě to chvíli necháme, takže já vypnu na chvilku ještě bufina. Já vidíte, že tady kolega má kamerku, já tady mám svoji kamerku, takže doufám, že to všechno uvidíte. Cesta sem byla moc příjemná, ono je to sem z Třebíče nějakých 20 minut jízdy autem. Ještě si můžeme ukázat tady takhle interiér. No úplně parádně to svítí, krása, já jsem spokojený. Tak, lidem jsme zatopili, přece jenom chceme, aby měli teploučko, tady jsou ty závěsy, ty já mám hodně rád. Žádný borčus to není. Má tady kolega krásný nápisy. Chcete-li vystoupit, zazvoňte. Ono je to taky dobře, jo, protože ty lidi opravdu musíte informovat o tom. Protože někteří si myslí, že prostě jako nezájem. Má tady teda, já tady zhasnu.
hasnem zádu. Má tady průkazky. Na slevu prosím předkládejte bez vyzvání nálepku. A má tady vystupujte zadními dveřmi, kdo neumí číst, tak může před nimi. Jo, vidíte, že to je linka. To tady nevidíte, jak já vám to rozsvítím, vydržte, rozsvítíme na to. Na to vidíte. Jo, 230, Třebíč, okřížky, Předín. Jo, a do Předína nepojedem, jezdí se na Třebíč, okřížky, ta 230. A z druhé strany je linka 260, Radonín, okřížky, Třebíč. Jo, pak tu má kolega takhle přidaný cedulky, protože autobus nemá panely. Tak má tady takhle okřížky, anebo Petrovice. Jo, takže tomu tam necháme. Do toho se mu kadit nebudem. No, víc toho zatím pro vás nemám. Já se na tuhle tu směnu těším, protože mi to bylo podané jako výzva pro mě. Jako ona tam je jedna výzva. Jo, tamhle vidíte nějaký... Tamhle vidíte značku s velikostním omezením. Jo. Vejška autobusu 3,2. Bát se nemusíte. Jo, já jsem měl trošku strach, protože nevím už, jak to Intouro je vysoký. To už si nepamatuju. Tak jsem se pro jistotu ptal kolegy, říkám, hele, projedu tam, protože tam je jakovej most. A on, jo, tam projedeš úplně bez problému. A když si nebudeš jistý, tak si zpomal. Tak si zpomal, ať pomalinku, dej. Jo, ale tak, hele, kolega by mě určitě neposlal někam, jo, když to jezdí nastálo, jo, tohle je kolegovo turnus, tak určitě by mi neřekl, že to je průjezdný, jo, ve finále by to pak nebylo, jo, takže určitě, když tady tudy frčí každý den, tak je mi úplně jasný, proč bych mu nevěřil, že jo. No, vlodíček dlouho nebyl, pořád jste ho chtěli, tak tady ho máte. Já říkám, hele, víc toho pro vás zatím nemám. Jo, teď budu, vlastně začínám ve 4.40, první linku, ve 4.40 tam vezký zastávky z Radonína a odjíždím a budu něco kolem 8 hodin dopoledne na garáži v Třebíči, takže pak si třeba něco povíme ještě a tak. Jo, protože teď to bude hekticky, budou jezdit lidi určitě. Jo, já nevím, jak ta linka je vytěžovaná, takže to si pak když tak řekneme, kolik jsme toho odvezli zatím. No a pak něco zase uvidíte. Takže já vám přeju krásné ráno z Radonína. Takže krásné dobré ráno, ještě jednou vám přeju. Nacházíme se opět v Radoníně, já mám za sebou jedno kolo. Naprostá pohodová linka to je. Sice jsem sem přijel s 5-minutovým zpožděním, ale tak to je protože přece jenom jezdím opatrně, že jo, jsou to úzké cesty. Úzké cesty sem nahoru, samá zatáčka. Jo, tak to nechci někde odřít, nebo něco. Tak, jsme tady u té pumpy. Zase odstavený zpátky. Tak, teď tohle to musím schovat, protože tam teď nejedeme. A jedu teď vlastně do Petrovic. Teď vlastně pojedu. Jo, dáme tam. Rovnou Petrovice. Tam rovnou hodíme. Petrovice, protože teď pojedeme vlastně. Jož, máme tady půl hodiny pauzu. Se zbyl klamu. Půl hodiny pauzu. Pojedeme teď v 6.40 do okříšek. 6.50. 6 tam budeme, 6.57 jedeme hned do Petrovic, v 7.01 z Petrovic do Třebíče, do okříšek a hned z okříšek do Třebíče. Takže tady máme krásný počasí je, takže půl se projít, až tak se vám přihlásím z nějakého výhledu, jo? Takže zatím. Tak, já jsem zpátky v busce, byl jsem se na chvilku podívat na nějaký východy slunce.
bohužel, takže na předchozím snímku uvidíte pár východů slunce, takovou krajinku tady v okolí Radonína. Já si myslím, že to je naprosto příjemná vesnička, naprosto božský klid. Bohužel pejskové plní svoji úlohu, takže hlídaj. Takže uslyšíte i šňafání hafíku, který mě tam opravdu evidentně nesnesli. Odpoledne potom pojedu tady tou silnicí nahoru, tak tam potom za Radonínem kousek, tam taková polňačka, dá se tam odstavit. Takže odpoledne vám pak ukážu protože tady vidět krásně na ten Radonín. Vlastně na ten Radonín a uvidíte dolů ty výhledy, odpoledne to bude lepší. Jo, takhle odpoledne. Co se mi tady líbí, to má kolega tady hodně dobrý, jsou tady ty závěsy. To jsou opravdu zatemněné závěsy, já mám v Inturu sice závěsy taky, ale nejsou tak zatemňovací jako tady ty. Jo, tady opravdu se schováte za ty závěsy a máte tmu. Jo, já si myslím, že když opravdu zatáhnu, tak tady budu mít krásnou tmu. Jo, jinak podotýkám, ta linka je naprosto v pohodě, naprosto v klidu. I ten most, ze kterého jsem měl strach, tak jsem projel bez větších problémů. Akorát kolegovi to jsem zjistil, nebo nevím, nepřišel jsem na to jak, tak mu to prostě na displeji neukazuje spotřebu paliva. Jo, tady většinou, když se podívám na palivo, dobrý, ale tady by se měla ukázat spotřeba paliva a ta se tam neukazuje, takže nevím, jakou mám spotřebu, takže to bohužel nezjistím. Takže to nezjistím, ale tak to nevadí. Já to zase tolik neřeším, jo, ono stejně. To z kopce do kopce, ještě tady mám 20 minut, takže já si ještě odpočinu chvilku. Tady teď už vlastně pojedu do těch Okříšek, do Petrovic, do Okříšek a do Třebíče a končím. Mám padla, mám přestávku a jedu až v 11 hodin. Takže nějaký 3 hodinky, příjemný 3 hodinová pauza. Takže se skočím do města na nějakou snídani. Já autobus tam nechám, protože s tím nic dělat nebudu, odstavím ho na garáži a nějaká pauzička bude. Tak, tady čapneme brýle. Jo, mě vidíte, takhle mě většinou potkáte, takovýho exota. No, jak nevím, co bych vám víc točil, no, nemám co víc točit. Autobus topí dobře, jede taky dobře. Jo, já jsem si sednu nějak níž, takže trošičku hledám pořád záběr spojky, ale já ho najdu, nějak jsem se nemohl to jedno kolo seštelovat vůbec. Spát se mi nechce, to si možná lehnu potom, až budu stát hodinku a půl v Okříškách, i když to možná půl na oběd. Takže možná odpoledne si lehnu, i když já odpalej vůbec nejsem, takže naprosto v pohodě. Jako na to, že jsem vstával, byly ráno, pomalu bylo půl čtvrtý, ve 3 hodiny. Ve 3 hodiny jsem vstával, kolem půl čtvrtý jsem šel z bytu. Musel jsem si pro služební auto, to mi stojí tamhle. Takovýhle krásný Mercedes. Takže pro služebák, abych sem dojel 20 minut, protože jak víte, tak auto bude od července. Takže pak vám ukážu, jak tady budu drandit modrou Fabii, takže uvidíte. No, nebudem to zdržovat a hloupě tady plkat a až bude něco zajímavého, jak vám se zase ozvu. Takže krásné poledne přeju, skoro poledne. Nacházíme se na autobusovém nádrži v Okříškách. Tady my stojíme na trojce. Tam z dvojky nevím, co jezdí, tam odteď moc nejezdím a z jedničky jezdí Jihlava. A Praha. Vidíte se, jak to mají tady krásně zelený. Je tady takovýhle krásný, příjemný park. Jo, mám tady 2 hodiny pauzu, 2,5 možná. Vidíte se, krásně zelený to tady mají. Jo, léto v plném proudu, pomalu. Tamhle pak je Albert, tak tam si může něco koupit. Já mám tady koupenou takhle kousíček pici, to já v těch vedrech moc nejím.
Já vidíte, že tady mám ještě teda něco přes skoro 2 hodiny. Jo, hodinu 54 do 13.25. Jedu do Radonína, tam budu stát. Takže si tady užiju trošku zeleně, teď jsem stál. Jsem přijel v 8 hodin na garáž do Třebíče, takže teď jsem udělal spoj z Třebíče do Okříšek v 11 hodin. Teď tady budu stát zase 2 hodinky, pauzička. Jo, tohle to je naprosto pohodový kurz. Dá se říct, že pokud se v noci špatně vyspíte, jako já jsem zrovna dobrou noc neměl, tak jsem si trošku dáchnul. Jo, dokážete si umýt autobus, uklidit autobus. Jo, máte na to 3 hodiny na garáži. Nakoupíte si, jo, já bydlím 20 minut pěšky chůzí od firmy, takže domů, kdybych potřeboval, tak si zaskočím, ale nepotřeboval jsem. Tak, tady zase studenti schovávají jízdenky. No, jasně, logicky. To náhodou řidič nechtěl najít. Tak, jinak, co se stalo za ráno? Tak, ráno jsem byl teda v tom Radoníně, tam jsem vám ukazoval ten východ toho slunce. Ještě tady proběhne, jestli nějaký dítko si s náma nehraje. V Radoníně zažil jsem konec na vlastní kůži dneska i revizátskou kontrolu. Pánové moc příjemný byli. Jo, takže dali mi razítko. Takže mi zkontrolovali autobus, samozřejmě všechno mám v pořádku, že jo, jak jinak. Přece tady nebudu platit nějaký pokuty, že jo. A cestující taky, takže všechno proběhlo v pořádku. No, samozřejmě v Třebíči, jak je to již dobrým zvykem, tak se stále něco opravuje, takže teď je tam zase jiná objížďka. Takže já jsem ráno přijel v době špičky s 5minutovým zpožděním, což je luxus, na Třebíč, kde je to ráno s 5minutovým zpožděním. Takže v pohodě. No, teď tady budu odpočívat 2 hodinky, takže tady tamhle sednu do parku na lavičku pod strom a budu si užívat krásy 2hodinové pauzy. Vy samozřejmě všechno uvidíte, potom ty trasy uvidíte. Teď přišla SMSka, že... v Třebíči po 12. hodině bude natáčet Česká televize. Informace... Což je dobře, že jo. Nevím teda, co tam budou točit, je mi to nějak jedno, já jsem rád, že tam nejsem. Nemusím být mediální hvězda všude. Takže tak, no. Takže 3 hodinky v Třebíči, 2 hodinky tady, no. A pak pojedem do Radonína. Takže já si půjdu zase odpočinout chviličku, protože stejně nemám teď, co bych vám řekl. Zítra už mám zase zpátky svoje Dukovany ve čtvrtek, no, takže... Já si tady hezky odpočinu chviličku a když zase něco bude, tak zase něco vám povím. Takže krásné, příjemné odpoledne. Já vás zdravím, tady opět jsme v Radoníně. Máme něco kolem 15:30. Vyjíždíme v 16:50 do Třebíče, poslední kolo. Do Třebíče, tam dotankujeme autobus a pojedeme zpátky. Zpátky v 18.15 Třebíče, sem do Radonína. No, vedro je pěkný, jako fakt na tom sluníčku to peče, jsem upečený jak to. Jako ještě neklimuju, to je ještě brzo si myslím klimovat. Jo, takže já něco pro vás točím, no. Tak, jak jsem stál v těch okříškách ty 2 hodiny, tak potom to začalo. Začala špička a přišlo zpoždění. Zpoždění, takže jsem vždycky přijel na konečnou, vysypal lidi, nabordoval nový a mastil. Takže to pak nějak poskládám do videa, protože jsem nestihl ani vypínat, zapínat autokameru. Takže uvidíme, samozřejmě zemědělci tady jezdějí, takže párkrát už jsem tady měl trošičku rychlejší brzdu. No a tak to k tomu patří, že jo. No, co dál? Jo, dneska se mi stalo, já jsem teda tomu pánovi nic neříkal, ale docela mi to vadí. Jo, když si někdo sedne vedle řidiče na ty přední sedačky, jo, a začne říkat, to vyjde. Jo, tam máte dost místa, tohleto. Jo, dobrý, jo. Jo, takový ty chytrý keci, jo. Nesnáším to, protože, říkám, mě nevadí, že tam lidi sedí.
Jo, ale říkám, ale co mě opravdu vytáčí, je to, když mi někdo začne mektat do řízení, jak já řídím, jestli já to ženu moc rychle nebo moc pomalu. Já jsem řidič, já zodpovídám za svoje skutky. Jo, když to někde omelu, můžu si nadávat sám sobě, jestli jsem jel jako hovado. Jo, ale jinak tam nic nevidím, no. Chtěl jsem to postavit nahoru, tady po té silnici, vlastně, když bychom vyjeli nahoru, tam se teda odstavit na takovou polňačku, ale vzhledem k tomu, že tady je že mají zemědělci akci, tak jsem tam radši nejel, takže obětuju se půl chvilku spinkat. Jo, vidíte, že mám tady hodinu a 5 minut ještě pauzu, takže paráda, jinak linka v pohodě, jako teď jsem odvez ve špičce nějaký lidi, jinak je to tak do 10 lidí, no, teď Střebíče 21, jo, a to bylo možná nejvyšší počet za celý den. Jo, a taková pohodová linka, no. No nic, přátelé. Já půjdu špinkat, mějte se hezky a buď v Třebíče, nebo pak až na konci něco natočím, uvidím ještě. Takže jo, přátelé, tak máme to za sebou. Tady ještě odklikneme. Máme to za sebou, máme 18:53. Jsme zpátky u našeho autíčka firmního. Zpátky v Radonjíně. No, směna to byla pěkná. Pauzy docela obstojný, taková ta špička byla poněkud náročnější. Tržba si myslím, že taky není špatná. No a myslím si, že s východem slunce jsme začínali. A s východem slunce se zase můžeme rozloučit. Takže nejlepší čas. Nejlepší čas, vydržte. Takže symbolicky pohledem se na vás loučím. Děkuji za zhlédnutí a zase někdy čau.